Dovolte, abychom se představili, my tady připravujeme hodnou chvíli jako eskamotéři, určitě to vypadá, že vytáhneme králíka z klobouka, ale my jsme za vámi přišli si popovídat o radioaktivitě, o které možná něco víte, možná, že ne, možná si ji bojíte, možná, že ne. Tak doufám, že po dnešním dní určitě nebudete bát, jako teď, nebo budete o tom vědět trošku víc. A většinou člověk se bojí věcí, o kterých právě nic neví. Moje jméno je Jolena Martinová a se mnou je tady můj kolega z katedry dozimetrie Vojtěch Zdránský. A jak vidíte, tak protože kdo si hraje nezlobí, tak jsme vám přivezli i nějaké hračky, abyste se mohli podívat, jak některé věci, o kterých vám budeme vyprávět, fungují v reálu. Kdybyste mě neslyšeli, tak mi řekněte. A nebo přijďte dopředu, já se budu snažit to omluvit. Kromě tady té hračky jsme vám přinesli ukázat i několik věcí, které jsou radioaktivní, když byste to do nich na první pohled neřekli. A máme tady takové dva jednoduché přístroje na měření, takže jednak vám to Vojta ukáže a jednak potom po přednášce se můžete přijít sem podívat, jednak si teda vyzkoušet naši přepravu radioaktivních materiálů a jednak si zkusit něco změřit, co byste chtěli. A ještě vlastně máme jednu hračku, protože si myslím, že vždycky je nejlepší vidět to na vlastní oči, jak vlastně ty fyzikální věci krásně fungují v celém našem životě. Tak jsme vám přinesli takový jednoduchý přístroj, nevím, jestli jste se s ním už někde na nějaké výstavě setkali, teď se s ním docela roztrh pytel. Představuje tu jednu z analytických metod, kterými se dají stanovovat prvky Mendelovy soustavy. A kdysi ty přístroje byly poměrně složité, měření trvalo dlouho, dost často byly jenom laboratorní. Dneska krásá přenosný přístroj, uvnitř kterého je malá rentgenka, hodně podobná té, která na vás svítí, když jdete k lékaři na vyšetření. A pomocí tady toho jednoduchého přístroje, který vlastně ve své podstatě úplně jednoduchý není, protože stojí kolem 1 000 000 korun ještě pořád, tak jsme schopni stanovit složení některých prvků, většinou od hliníků začínaje, ten je nejlehčí, který se dá stanovovat, a potom až vlastně ke konci Mendelovy periodické soustavy. Takže kdybyste měli sebou nějaký předmět, kterého se chcete přesvědčit, jakého je složení, potom na konci také buď vám to ukážeme, můžete si to i sami zkusit měřit, ukážeme vám, jak se to dělá a jsme schopni vám říct, jestli ten prstínek, který jste dostali k zásunu, vám je opravdu zlatý, anebo není. Už se stalo, že nebyl, takže už máme takové zkušenosti, dokonce jsme jeden posílali na státní zkušebnu, protože jsme tady právě na podzim, když tady byl den otevření dveří u příležitosti oslav fakulty, tak jsme zjistili u jedné studentky, že vlastně prstínek, který si koupil jako zlatý nebyl. Tak i k tomu se to hodí, jinak tu metodu používají třeba i kriminalisté při zjišťování složení nebo restauratéři, restaurují staré malby a předměty a podobně. Tak, abychom začali, my jsme dneska tu naši přednášku nazvali Radioaktivita a neštěstí přijde připravený, že jsme ji tady měli na podzim a byli jsme na základě té přednášky sem pozvaní znova. Tak jestli jste tady byli na podzim, tak se omlouvám, že některé věci, vlastně byli jsme pozvaní s tou přednáškou, která tady byla na podzim, tak některé věci jsou stejné, některé věci jsou tam navíc. Tak jestli jste tady byli na podzim, tak se omlouvám, že to uvidíte podrobně. Naším cílem dnes vlastně je trošičku vám říct, co všechno kolem nás je radioaktivní, i když mnohé jsou určitě víte, některé věci vás možná překvapí. Některé věci si třeba nedokážete dneska srovnat v proporci, co třeba nás ozařuje víc, co nás ozařuje méně, tak my se dneska pokusíme jednak vám ukázat, co všechno nás v našem životě ozařuje. A potom vám chceme ukázat, že vlastně se o to staráme, že je státní úřad pro jadernou bezpečnost, ten tomu všemu velí, má řadu vyhlášek a doporučení, na základě dneska v podstatě kopírujeme evropskou legislativu a všechno, na rozdíl od dob dřívějších, se opravdu hlídá. Dříve moji kolegové nosili radionuklidy po kapsách, a když ho nepotřebovali, stačí ho do šuplíku a pak ho nemohli najít, ale dneska opravdu nás každý rok chodí kontrolovat, zejména minulý týden, všechno chtějí vidět na vlastní oči, všechno se kontroluje, ke všemu jsou papíry, což samozřejmě není příjemné.
ale na druhou stranu si myslím, že vzhledem k životnímu prostředí i našemu zdraví je to velmi prospěšné. Jinak my jsme oba skladli dozimetrie, jak jsem řekla na úvod. Nevím, jestli všichni víte, co znamená slovo dozimetrie. Ví to někdo? Setkali jste se s tím slovem? Ne, ano, správně. Dozimetrie je radioaktivity, ale zároveň je to věda, která nám říká, když to změříme, jaké účinky na lidský organismus nebo na jinou živou hmotu taková úroveň radioaktivity, kterou změříme, může mít. Takže ta dozimetrie je vlastně odvozená od slova dávka nebo dose a my vlastně se snažíme zjistit, jaká úroveň radioaktivity je pro nás ještě bezpečná, jaká už není bezpečná a snažíme se lidi oproti té radioaktivitě, pokud se s ní třeba setkávají v práci nebo i doma, tak se je snažíme ochránit. Stanovit nějaké limity, které nám řeknou, tak tady ta pravděpodobnost, že nás to poškodí, je ještě dostatečně přijatelná, ale od téhle úrovně třeba už ta pravděpodobnost je tak vysoká, že jednak v takovém prostředí ten člověk nemůže pracovat bez dozoru, ani v takovém prostředí třeba nemůže bydlet. K tomu se můžeme dostat během té přednášky. Tady je na začátek vtip, který nakreslila jedna studentka naší fakulty. Ono totiž to má s radioaktivitou hodně společného. Když posloucháte rádio, tak vlastně je vám ten poslech zprostředkováván přenosem vln, ať už středně dlouhých nebo dlouhých. A tím, čím se budeme my zabývat dneska, to je normální elektromagnetické vlnění jako to rádiové, akorát ty vlnové délky jsou o hodně kratší a nesou mnohem větší energii a dokážou ionizovat vzduch. A tím se vlastně to záření, ta radioaktivita, což je vlastnost jader se samovolně rozpadnout nebo přeměnit na jiné jádro a přitom emitovat nějaké záření, tak to záření právě nese poměrně vysokou energii, takovou, že dokáže ionizovat vzduch nebo prostředí a tím je pro nás nebezpečné. Takže tím se odděluje to normální spektrum elektromagnetického vlnění, které je kolem nás všude, ať už jsou to mobily nebo mikrovlnka, kterou máte doma, nebo to rádio, televize, všechno, vlaky, s čím se setkáváme, tak tady je nějaká ta hranice. Od určité energie to záření dokáže ionizovat vzduch nebo prostředí, kterým prochází, jmenuje se proto ionizující a to už může být pro nás nebezpečné. Ten zbytek elektromagnetického spektra nebezpečný není. Je na to provedena řada výzkumů i na třeba mobilní telefony, možná jste se s tím setkali vlastně v minulosti v Americe žalovali rodiče chlapečka, který zemřel na rakovinu mozku, výrobce mobilních telefonů, že to vlastně zavinil a tím vznikla řada výzkumů tohoto typu a do dneska nejsou dokázaný žádný patogenní biologické účinky vlivem vlnových délek vyšších, než jsou takové, které dokáží ionizovat. Tak. A teď vlastně je to otázka pro vás. Co všechno já se musím na vás nachystat. Co všechno nás vlastně v životě ozařuje? Jestli máte nějaký nápad, tak jsem s ním. Výborně. Takže když jdeme k lékaři, ozařuje nás rentgen. Správně. Slunce nás ozařuje, výborně, ale vlastně to spektrum elektromagnetické slunce končí na ultrafialovém záření, které možná máte doma nějakou úvolamku, která také dokáže částečně ionizovat vzduch. Tam je právě ta hranice mezi tím ionizujícím zářením, kterým se zabývá dozimetrie, a tím, které existuje v přírodě. V přírodě je největším zdrojem ultrafialového záření právě slunce, ale to ještě není ionizující záření. Takže slunce tam nebude, ale něco, co existuje v okolí slunce. Promiňte, já jsem nerozuměla. Radioaktivita. Ano, radioaktivita toho okolí slunce, kterým je vlastně vesmír, správně. A tomu se říká kosmické záření a to má obrovské energie. V podstatě my se na Zemi snažíme dosáhnout takových energií, jaké má kosmické záření ve vesmíru, aby jsme se dobrali, jak to na tom začátku vesmíru vlastně bylo. A takových energií dosahují velké urychlovače, jako třeba ten nejnovější v CERNu. Tak, ale mě teď tady naskočil jako největší část celého kruhu, který se tady postupně
promítneme radon. Už jste si někdy setkali s radonem? U vás doma třeba? Měřili jste si někdo radon? Ještě ne, tak si o něm dneska něco povíme. Takže, co nás nejvíc ozařuje v životě, tak to je radon. Potom tady máme přírodní zdroje v těle člověka. Věděli jste, že jste vlastně malý pochodující zářiček? Protože všechno to, co jíme, to, co pijeme, tak obsahuje radionuklidy, které jsou všude kolem nás v přírodě, tak samozřejmě jsou i u nás v těle. Také si k tomu potom něco povíme. Tak dále, tady máme takzvané terestriální záření, nebo terestrické se někdy říká, a to je záření hodin. To je to, po čem chodíme. Všechny hodiny obsahují v určité míře radionuklidy, které nás ozařují, ať už se pohybujeme na povrchu země, anebo pod ní. Tak jsme si povídali o tom kosmickém záření. Ty vysoké energie, které se vyskytují v kosmu, naštěstí při dopadu na zemský povrch procházejí atmosférou, kde dochází k řadě interakcí a ty částice se postupně zpomalují. Představte si, fungujete jako kulečník, když strčíte do koule a udělíte jí teda nějakou rychlost a ona se potká s jinými koulemi, tak jim předá část své rychlosti a všichni se pomalu zpomalují. Tak takhle to vlastně funguje i v tom kosmickém záření a ty energie, které dopadají na zemský povrch, jsou už pro nás přijatelné. Takže díky atmosféře vůbec na Zemi můžeme žít. Už nás jste četli o cestování na Mars a jaké jsou poměrně velké plány, jak osídlit Mars, jak dokázat, aby tam lidé mohli bydlet. A jedním z největších problémů, který tam je vlastně, že tam není atmosféra. Takže lidé by vlastně zemřeli na dávku z uzáření, už jenom třeba z kosmického záření, které je tam vysoké. Takže první plány na Marsu, které vůbec jsou, se týkají toho, jak tam vytvořit atmosféru. Možná jste viděli nějaké americké znešené a ušlechtilé filmy, které vám ukážou hodně známí, jak tam něco vysadí a začne se to vypařovat, začnou se tvořit mraky a bude to všechno úplně samo, tak to je asi tak. Už tady byl vzpomenut ten Rentgen, takže teď jsme na něho dorazili v tom našem koláči o záření. To jsou ty medicínské aplikace. Kdykoliv jdeme k lékaři a podstupujeme nějakou vyšetřovací metodu, která využívá rentgenku, tak jsme samozřejmě ozařovaní. Tady všechny ty ostatní části jsou poměrně hodně sledované, ty medicínské samozřejmě taky, to medicínské ozáření, ale platí tady jedno pravidlo, že v případě medicínského ozáření samozřejmě každé to zařízení, které je vlastně v té diagnostice, kdy se snaží zjistit, co nám je, jestli máme zlomenou ruku, jestli máme ucpané cévy nebo cokoliv jiného, tak samozřejmě ty dávky, které při tom vyšetření dostaneme, jsou pečlivě hlídané a jsou spočítané tak, aby byly co nejmenší. Přesto ale tady neexistuje žádná hranice, protože vždycky je dbáno na to, abyste přežili. Když se nabouráte v autě a budou vás skládat po kostičkách, tak prostě pojedete na CT několikrát za sebou a nikdo nebude řešit, jestli jste dostali takovou nebo makovou dávku. Pro tu chvíli je potřeba vás zachránit a v tu chvíli ty medicínské aplikace nepodléhají v podstatě žádným speciálním limitům. Kromě těch základního limitu, aby to samozřejmě bylo co nejméně, ale pokud ten lékař potřebuje vidět, co s váma je, tak se nebude ženít. No a podívejte, a teď nám tam vyjel takový malý klosíček a tím jsou umělé zdroje, které nás v životě potkávají. Ať už jsou z různých jaderných zařízení, nebo z různých medicínských aplikací, kde se využívají, anebo čímž myslím třeba sterilizace veškerého materiálu do nemocnic, ozařování, potravin a podobně. A vidíte, také Černobyl tam přispívá do toho malého kousku. On si dělal takový zajímavý průzkum v ulicích a lidé byli dotázáni, zda je více ozařuje jaderná elektrárna Temelín anebo Radlík. 90% lidí odpovědělo, že jaderná elektrárna Temelín. Co byste jim po dnešku řekli? Že to není úplně pravda. Nejvíc nás ozařuje radon, ať už, a to především teda v budovách, ať už jsme v práci, anebo bydlíme doma. Koncentrace radonu venku je nízká, protože vlastně pochází z hornin a venku se rozmělní vlastně v tom obrovském množství vzduchu, který tam je. Tak, tady tomu se říká koláč ozáření a tady tím vším se ta dozimetrie zabývá. Přes biologické účinky, jaké to záření má, jaký to má dopad na zdraví a podobně.
My se dneska budeme zabývat jednotlivými těmi částmi, abyste trošičku věděli, o čem to je. Aha, tak. Takže ze všeho nejdřív si budeme povídat o radonu, protože v našem životě hraje vlastně, co se týče ozáření, největšího. Kolik myslíte, nebo co vlastně myslíte, že radon způsobuje? Co to je radon? Slyšeli jste o tom někdy? Výborně, výborně, je to plyn a tím se vlastně pro nás stává nebezpečný, protože ho vdechujeme. Když ho vdechujeme, on je radioaktivní, takže se tam přemění a přemění se v různé jiné izotopy, jako je třeba polonium nebo bismut, a ty se nám usazují v plicích a vlastně září nám do těch plic, zůstanou tam trčet a tím vlastně mohou způsobit rakovinu plic. Kolik tak myslíte lidí v České republice, že umře na rakovinu plic? 5000, výborně. V České republice je to tak asi, je to asi 5000 lidí přibližně. Samozřejmě ta situace se různí a teď po té, co vlastně bylo zakázáno kouření na spoustě míst a spousta lidí přestala kouřit, tak se ta situace bude lepšit. A z těch 5000, kteří umřou na rakovinu plic, asi 1/5 umře na rakovinu plic způsobenou právě radonem. Takže kolem 1900 třeba přibližně lidí, a to je tak asi srovnatelný třeba s počtem usmrcených ročně na silnici. Jakého množství je těch 1000? Ze všech lidí, kteří... Ročně. To je roční. No, roční úmrtí, jak... Kolik je u nás zemře lidí v roce? Při populaci 10 milionů žil, střední délce života se 75 let, že asi 10 milionů 75. To je opravdu asi tak. Něco kolem 130. Přibližně. Jo. Takže tady kolega krásně spočítal, že asi 130 000 lidí. Takže z toho 5000 zemře na rakovinu plic. No rozhodně. Ale víte, že se třeba spousta peněz investuje do opatření v dopravě, aby doprava byla bezpečnější, tak i část peněz se investuje právě do radonové problematiky a momentálně existuje tzv. Radonový program, který trvá teď zrovna 2. desetiletí a v rámci toho radonového programu vy si můžete nechat změřit radon u sebe doma zdarma. Já jsem vám přinesla ukázat detektor, který se k tomu používá, vy jste se toho nebáli. Nevrčí to, nekouše, nežere to elektřinu, je to obyčejný plastový kelímek od ramy, proto se tomu taky říká Raman, protože je to měřidlo radonu a zároveň teda je to od ramy, takže se tomu říká Raman. Tady dole je film, je to takový speciální film, který je pokrytý emulzemi a když dovnitř do té pixličky se dostane ten radon a přemění se, tak emituje, vysílá alfa částice, které, když dopadnou na ten film, tak do něho udělají dírky. Je to strašně jednoduchá a prastará metoda. Dříve to lidé měřili taky tak a používali k tomu, třeba jestli máte takový ty igelitový desky, do kterých si dáváte papíry, tak podobný materiál, jenom ho pověsili na záclony a potom seděli ženský u mikroskopu a počítali dírky, takhle se to dělalo od jak živa. Teď je to trošičku sofistikovanější a počítá se to elektronicky, ale ten princip je úplně stejný. Alfa částice, která je hodně těžká a má vysokou energii, je schopna vypálit do toho filmu dírku. Takže vlastně, když se pak spočte počet těch dírek, zjistíte počet alfa částic a z toho na základě kalibrace zjistíte koncentraci radonu. Já vám to pošlu a kdyby vás to zajímalo, tak potom ze mnou přijďte a já vám řeknu adresu, na kterou si napíšete. Oni vám takovýhle 2 pixličky pošlou domů, většinou na rok. Jestli to doma dáte do obýváku a do kuchyně, za rok to pošlete zpátky, oni vám pak řeknou, jakou máte koncentraci radonu. Jinak těch detektorů na měření radonu je samozřejmě více a jsou dražší. Jedním z nich je ionizační komora, je taková vlastně komůrka kovová, která má 2 elektrody a dokáže měřit radon, protože on právě ionizuje ten vzduch. A tohle nám udělal jeden kolega, vyřezal takového stejdu radoníka, který funguje opravdu jako měřidlo a měří se s ním a my ho máme jako maskota, radonová skupina. Tak, s tím radonem se vlastně setkáváme především v domech, jak jsme si řekli. Co myslíte, kde se ten radon vlastně nejvíce bere?
toho podloží, z těch horních? Z podloží, výborně. Určitě nejvíce radonu je z podloží a pokud ten dům není dobře izolovaný, tak se dostává potom dále do domu. Druhý zdroj může být stavební materiál, což byl nejvíce problém v minulosti, protože si lidé dělali tvárnice z čehokoliv. Když si pamatujete o takový list domácí, udělali si tvárnice, sebrali něco tamhle na haldě, nějakou škváru a podobně a byl z toho problém, který do dneška trvá. Ty domy se jmenují Start, jsou ze škvárobetonu a lidé v nich byli opravdu vysoce ozařovaní, takže ty domy nakonec bylo nařízeno zbourat a dneska už se v nich nemůže bydlet. Ale pořád si ještě sem tam nějaký ten domeček objeví a v podstatě se musí zbourat a ten materiál odvést v podstatě speciálním způsobem na skládku k tomu určenou, protože obsahuje vysoké množství radionuklidů. Vidíte, jak to tady v tom obrázku krásně je znázorněno, jednak které je toto podloží, jednak všechny možné díry, když už se k vám ten radon dostane, tak se tam prostě tlačí tím, že je plyn, zásuvkami, jako čím si vzpomenete. A protože vlastně, jak jsem řekla na začátku, se u nás teď už opravdu všechno dobře hlídá, tak součástí stavebního povolení je tzv. Stavební index pozemku, kdy si představbou musíte nechat změřit na svůj vlastní pozemek, kolik tam vlastně radonu je a jaké je to nebezpečí. A podle toho, kolik radonu tam je, tak vlastně projektant naprojektuje izolace ve sklepě nebo patře, který jako první leží na podloží, aby se k vám ten radon do domu nešířil. Protože mnohem snadněji je vlastně odizolovat ten radon na začátku, než když už ten dům stojí. Tak potom vlastně to ozdravění toho domu, abyste tam neměli radon, je mnohem složitější. Například vykopou se podlahy, natočí se tam kabel, který je perforovaný, svede se do komína, vytahuje se vlastně ta koncentrace radonu. To je ještě to nejjednodušší, někdy se musí odkopat celá vana, dát tam umělou ventilaci. Jako těch způsobů je hodně, ale ne všechny taky dobře fungují. Kdysi se to dělalo tak, že se vlastně všechny baráky podvrtávaly a dělalo se odvětrávání jako spod domu, jenomže lidem v zimě byla zima, takže si to ucpávali a tím si vlastně všechnu tu situaci zhoršovali. Dneska i stát platí tohleto ozdravné opatření právě v rámci toho radonového programu, takže pokud si necháte změřit radon a zjistí se u vás vysoká koncentrace, tak vám státní ústav radiační ochrany, který to měření provádí, nabídne nějaké řešení. S tím, že vlastně to řešení je hrazené státem. Takže ten radonový program trvá do roku 2019 a nevím, jestli stát ještě bude někdy tak štědrý, aby pokračoval v takovém programu, takže bych doporučovala do roku 2019 si to vyřešit. Jestli to nechcete vědět, tak samozřejmě není potřeba to měřit, ale pokud vás to zajímá, tak si to nechte změřit, případně ten dům ozdravit. Ono se totiž může stát, že ten dům budete chtít časem prodat a ten kupce se vás může zeptat, jestli je v tom vašem domě radon a nechá si to změřit. A může se stát, že tam ten radon bude a vy ten dům už neprodáte. To je jako klidně možné a dokonce se teď stal takový případ v Praze. Asi před 2 roky do dneška si s tím soud neví rady, že právě tam pán prodal dům, koupil si byt a ten majitel toho domu si za rok nechal změřit radon a zjistil, že jsou tam tisíce betonů na metr krychlový, normálně je tam tak 100. A chtěl ty peníze zpátky, protože říkal, že vlastně ten dům je zdravotně závadný a že teda chce odstoupit od té koupě a peníze zpátky. Takže ten původní majitel samozřejmě už měl koupený byt a ten dům zpátky nechtěl. A teď vlastně soud vůbec neví, co vlastně, jako jak s tím případem správně naložit. Jestli je právě ten člověk, který si to koupil, ale před tou koupí se na ten radon nezeptal, anebo ten druhý člověk, který řekl, už jsem to jednou prodal a už to jako nechci mít. Takže není to potom legrace, ale je dobré, někdy je dobré to vědět. Případně, kdybyste se chystali doma zřídit nějakou provozovnu, třeba ve svém vlastním domě, tak budete povinni stejně si tam radon jako na pracovišti změřit. Takže byste se pak stejně dozvěděli, kolik tam toho máte. Tady jsem vám jenom stáhla obrázek, jak vlastně vypadá ten film, když se ozáří těmi alfa částicemi. Tam se udělají takové krásné stopy, to je ten obrázek nalevo. A po odlepkání v letní části toho filmu se nám tam objeví právě krásné děti, které se prosvěcují a ty záblesky se počítají a krásně se nám to vyvíjí. Takže vidíte, jednoduchá, levná metoda. Čím většině asi je to vidět? To je 100krát. A tady máte i vlastně tu adresu na studii. Mimochodem, kdybyste, takhle vypadá ten Jamaň,
Takhle se vlastně měří ten radonový index pozemku. Do země se zapůjčou duté tyče, metr dlouhé. Na konci té duté tyče je takový kovový hrot, který se vypůjče, tím vznikne vlastně pod tou tyčí určitý malý prostor, vytáhne se ten první vzduch nahoru, změří se, vidíte takovouhle velkou stříkačkou, změří se v takových komůrkách a ještě se měří plynopropustnost a vlastně z těch měřených hodnot se vám stanoví ten index pozemku. Takže pokud vy nebo vaše děti si budou stavět dům, tak vřele doporučí najít si firmu, která nepodvádí a opravdu vám to změří, protože řešit to v tom domě potom už není jednoduché. Tady pro vaši informaci, pokud se budete třeba chtít zjistit, bydlíte tady v okolí Děčína a budete si chtít zjistit, že třeba u vás ve vsi už nějaké měření bylo uskutečněno a kolik tam bylo naměřeno, tak existuje webová stránka komplexní radonová informace. Tady z ní máte ukázku, tady si kliknete na jakoukoliv část mapy, necháte si ji zvětšit, najedete si na místo, kde chcete, tam bude modrý puntík, ten si rozkliknete a tady budete mít veškeré informace, takhle to potom bude vypadat a vy se dozvíte, jaké tam máte horniny, kolik je tam radonů, jestli je dobré si to nechat změřit tím pádem nebo ne. Jako, to je moc pěkná informace, kdyby vás to zajímalo, až přijdete domů, tak komplexní radonová informace a budete vědět, jak na tom stát. Protože, jak jsme si tady řekli, ta koncentrace radonů závisí na podloží. A čím samozřejmě v určitých oblastech to podloží je stejné, takže nějaká orientační informace tady z té webové stránky určitě by mohla být pro vás užitečná. Tak a teď jsem vám tady stáhla dva domy, jeden starý a jeden nový. Tady vidíte, že určitě není žádná izolace. A tady tenhle dům vypadá krásně, určitě měl stavební povolení a určitě měl nějaké měření. Co myslíte, v kterém domě je vyšší koncentrace radonů? Jasně, to nové. A víte proč? Nemůže unikat. Ne. Ten problém byl v tom, že ten člověk, který dělal právě radonový průzkum pozemků, tak jednak to zanedbal, sedl si doma, podíval se do mapy, zjistil, kolik tam asi tak bude a vyrobil protokol. Což bohužel se někdy stává a poznáte to snadno, to jsou lidé, kteří nabízejí na internetu měření radonového indexu pozemku za nejlevnější peníze. Za ty peníze nejsou schopni ani na ten pozemek dojet, na tož provést 15 měření a vyhodnocení a tak dále. Takže si na to dává pozor. Ale tady se stal ještě navíc ten případ, že ten dům byl dodatečně zateplovaný. A vznikla tam mezera mezi zateplením a vlastní stěnou domu. A protože v podloží je vysoká koncentrace radonu, tak mezi tím zateplením a tou stěnou toho domu si představte, že se jim vlastně do domu dostával radon, ale lezl jim ze zásuvek, z děr kolem trubek na topení a všude. Tam třeba zásuvce elektrické měly tisíce bekelů na metr krychlový. Takže je vždycky dobré, když stavíte, všechno si pohlídat, chodit za těmi lidmi a ptát se. Odizolovali jste nám to dobře a vy jako udělejte to pořádně, protože my si to po stavbě necháme změřit a pokud tam bude vysoký radon, tak odpovědnost za to nesete vy, kdo nám ten dům stavíte. Takže na to si dejte pozor. Tak. Tady vlastně je ukázka toho, kde je radonu nejvíce. Omlouvám se. Vidíte, že to je obrázek z našich českých jeskyní, kterých máme zpřístupněných pro veřejnost celkem 13. A radon je tam v podstatě dozimetrický problém pro průvodce, protože ty tráví v podzemí dlouhou dobu a pro ně ty dávky už jsou poměrně vysoké. Pro vás jako návštěvníky samozřejmě to nehraje roli, protože tam jste třeba za rok 40 minut nebo za 5 let 40 minut, takže návštěvníky se to neřeší, ale průvodci v jeskyních těm se dávka počítá a také se tam radon měří. Právě, že v jeskyních koncentrace mohou být hodně vysoké, protože jsou uloženy pod zemí. Víte, že zdrojem teda radonu jsou horniny, takže vlastně v té jeskyni, v tom prostoru, který je pod zemí, se ten radon krásně hromadí a může nám dělat problémy. Já jsem vám tady stáhla takové dvě křivky, jenom abyste si dokázali představit, jak to vlastně vypadá. Tím, že radon je plyn, tak vlastně hodně dobře reaguje na vnější teplotu.
čím je vyšší teplota, tím vlastně více se to do té jeskyně nasává, čím nižší teplota, tak se to tam hezky drží dole. Tady na tom prvním obrázku to je měření skloněností jeskyní. V nějakém časovém intervalu to je celkem jedno. Ale ta spodní křivka je měřená těsně pod povrchem v té jeskyni, pod povrchem země. Vidíte, že tady to takhle hezky osciluje podle toho, jak to větrá venku a podobně a ty koncentrace jsou nejnižší. Postupně ta modrá křivka a ta nejsvětlejší jsou hloubš a hloubš jeskyní. Vidíte vlastně, že čím hloubš jsme v té jeskyni dole, tím ta koncentrace je vyšší. A to třeba samozřejmě platí i v dole. I když našemu hornictví v České republice letos odzvoní, protože jste možná četli, že pan ministr podepsal ukončení těžby na Rožínce, což je v podstatě náš poslední činný důl, než kvůli nějaké poslední zbytky těžby v OKD, která taky jde do kopru, tak vlastně teď už to nebude takový problém, ale představte si, že vlastně horníci třeba na Rožínce jsou v kilometru a 200 metrech pod zemí. 1200 metrů. Takže tam radon, zvláště je-li to uranový důl samozřejmě, tak ten radon je velký problém a musí se tam velmi pečlivě vypravit. A ty lidé tam dostávají vysoké dávky, protože taky odcházejí dřív do důchodu. Tohle je ze Zbrašovských radonitových jeskyní a dali jsme vám ten slide sem, abyste viděli, jak hezky. Vlastně tohle je jeden den. Jeden ten oblouček je jeden den a ten radon tam krásně pracuje se změnou teploty venku. Noc, den. A úplně stejně to vypadá u vás v bytě. Ne třeba takhle vysoké koncentrace, jako tady vidíte, že tady jsou třeba 7000, ale vypadá to úplně stejně. No a ten radon nám může být i užitečný, nejenom, že nám škodí na zdraví, ale může nám i pomáhat. Využívá se jako zdroj informací o tom, co se vlastně děje pod zemí. My v těch jeskyních ten radon měříme proto, abychom si koukali, jak se pohybují velké horninové bloky, které vlastně odrážejí zemětřesení. Nevěřilo byste tomu, ale kdekoliv v podstatě na zeměkouli se stane zemětřesení, tak je to poznat i na pohybu hornin v České republice. My to necítíme, ale citlivé přístroje, které tady jsou, to zaznamenají. A různé pory a zlomy v horninách se různě uvolňují nebo naopak se uzavírají. A vlastně cesty pro radon se buď uvolňují nebo uzavírají. A my jsme schopni omlouvám se, to všechno přeskakuje, a my jsme schopni to měřit a se studenty jsme jezdili na Etnu, kde vlastně je velké nebezpečí, ještě pořád, když je to sopka, která už není tak hodně aktivní, je teď ve stádiu, kdy se neočekává žádná jako úplně destruktivní erupce, ale my jsme tam vyhledávali skryté zlomy, kterými taky může na povrch vycházet CO2 a může zabíjet zvířata nebo lidi, kteří třeba bydlí v přízemí, v barácích. Takže jsme tam vyhledávali zlomy právě pomocí toho, že jsme třeba měřili i radon. A tadyhle je třeba křivka radonová těsně před zemětřesením. Jeden takový příklad, jak se vlastně dá predikovat zemětřesení. Bohužel my v tu chvíli, jako radon na měření a predikci zemětřesení je málo. Musíme mít hodně metod, které dáme dohromady a z toho usoudíme, co se asi tak bude dít. Protože jenom z takovéhle křivky my nejsme schopni odhadnout, kde bude epicentrum toho zemětřesení a jakou bude mít sílu. To samozřejmě vůbec ne. Ale přesto to může sloužit jako pomocný ukazatel, co se teda děje. Tak. Opustíme radon. Chcete se někdo k radonu na něco zeptat, protože bychom tady i s radonem mohli být klidně celý týden a povídat si o něm, tak se posuneme zase kousek dál, třeba k tomu kosmickému záření. Kdybyste se na cokoliv chtěli zeptat, tak prosím zvedněte ruku. Co se díval na tu izolaci třeba těch sklepů? Na tu izolaci normální IPA, která má jenom trošku silnější folii. Dříve se zkoušely tapety s olovem a všechno možné a to nemělo vůbec jako žádný účinek. Mám za radonový koupele. No, radonový koupele, to je otázka. Chci, aby to nebylo pochopeno špatně. Samozřejmě u nás v Jáchymově jsou radonové koupele, v Německu, v Rakousku je řada míst, kde se můžete nechat, buď ležíte v jeskyni, necháte se ozařovat, nebo i ve vodě, která má vysoké koncentrace radonu, ale jsou to většinou lázně na pohybové ústrojí, anebo jsou to speleoterapeutické léčebny, kde je vysoká vlhkost vzduchu a zároveň je radon, který vám pomáhá uvolňovat vlastně ucpané plíce. Tam jezdí většinou děti u nás v České republice.
několik takových pracovišť ve Zlatých horách, u Matče, v Moravském krasu. To jsou speloterapeutické léčebny, to věřím, že nějakým způsobem určitě funguje, ty děti jsou na čerstvém vzduchu, dýchají ten vlhký vzduch a tak dále. Jinak jako statistika lékařů po radonových lázních říká, že se těm pacientům uleví. Oni se koupou v té teplé vodě, uvolní se jim ty klouby a tak dále. Ale na druhou stranu švýcarská společnost lékařů loni vydala definitivní rozhodnutí, že radonové lázně nebudou podporovány ze zdravotního pojištění, protože se neprokázaly jejich pozitivní účinky. Takhle to asi je a je to jako hrozně těžko říct. Já si vždycky říkám, že jedete do lázní bez manžela nebo bez manželky, jste tam 3 týdny, nemusíte do práce. Starají se o vás, dávají vám najíst, masírují vás, chodíte se koupat. Jako nedovedu si představit člověka, kterému se přiblíží. Asi tak. Takže a myslím si, že jakýkoliv covid vlázník je moc prýmá a že si to zaslouží. Já jsem se chtěla zeptat, když je zateplení uděláno 3 metry nad zemí, je to lepší v rámci toho radonu nebo... Určitě je to lepší. Ale ono i zateplení, které jde od země je v pořádku, akorát to musí být dobře odizolované, aby se tam ten plyn z toho podloží nedostal. Tak, teď je tady takový zajímavý obrázek, který je dílem jednoho z našich studentů, který byl na stáži v Japonsku, zrovna v době, kdy došlo k havárii v Fukushimě. A jenom tak pro srovnání, a protože on se zabývá měřením kosmického záření, tak připravil takový zajímavý obrázek, který toho ke kosmickému záření tam bude mít více. Je tady ta modrá, ten modrý záznam, to je z dozimetru záchranáře, který se podílel na záchranných pracích u toho bloku. Jo? Tady vidíte, že zřejmě se dostal do nějaké oblasti, která byl výše ozařován. A tady ta zelená křivka, to je záznam z dozimetru pilota, který v tu samou dobu letěl na trati Tokio, Moskva a zpátky. Vidíte, že v podstatě ten pilot za tu dobu toho letu dostal vyšší dávku než ten člověk, který se pohyboval v okolí Fukušimy. Nedá se to brát komplexně. V okolí Fukušimy bylo několik záchranářů, kteří dostali, ale byly to jednotky méně než je jedna ruka moje, kteří dostali vysoké dávky, 500 milisievertů, což je u nás taková jako hranice, kdy tam lidé jdou dobrovolně, jsou se vším seznámení a oni dobrovolně jako opravdu jdou pomoct v té situaci, aby ochránili ty ostatní lidi. Takže to není tenhle ten člověk, který měl ten dozimetr. Tohle byl běžný člověk, který se tam podílel na nějaký záchranný práci. Tyhle ty extrémní situace, ty tady samozřejmě zaznamenány nejsou. Jenom jsme vám chtěli ukázat, že vlastně ta radioaktivita je všude kolem nás a někdy tam, kde ji vůbec nečekáme. Tak. Radon vlastně byl jedním z plynů, které se taky měřilo na Marsu. A kosmické záření se, možná víte, že vlastně objevil Victor Hess. Věděl, že něco teda k nám z kosmu přilítává a myslel si, že když bude měřit balonu a bude stoupat výš a výš, takže vlastně to záření bude klesat a klesat. A ono opak byl pravdou. Dostal za své objevy dostal Nobelovu cenu a jenom jsme vám chtěli ukázat, že letos, teda loni vlastně už v prosinci, se 2 studentky z gymnázia rozhodly, že budou jako pan Hess měřit kosmické záření. Neměli na to, aby si objednali vlastní velký balon, tak se koupil malý, takzvaný stratosférický balon, který vidíte tady. A u nás v České republice se měřením kosmického záření zabývá Ústav dozimetrie záření na Truhlářce v Praze. A my jsme jim pomáhali a s těmi studenty jsme teda připravili detektor, připravili jsme ten balón, padáček, tady je krabička s tím detektorem. A tady to, co vidíte, tak je snímek vlastně z té krabičky, když ten balón stoupal vzhůru. A to funguje tak, že ten stratosférický balón se vlastně nakoukne heliem do určité velikosti, podle toho, jakou má zátěž, aby ji teda unesl. A on stoupá výš a výš, až vystoupá a praskne. A potom to, co nese, vlastně spadne dolů. Takže vystoupal až do 27 km, což byla krása. Všechno v něm zmrzlo, protože tam bylo minus 100 stupňů, takže kromě detektorů
kosmického záření, který to vydržel, to byl speciální detektor, který byl na to testovaný, ale třeba GPS, která nám hlásila, kde ten balon se nachází, tak třeba zmrzla, ale potom naštěstí zmrzla, když ten detektor zase padal dolů. Našli jsme ho až u Vídně. Naštěstí se podařilo, že vlastně těsně předtím, než vlastně ten detektor spadl, tak vyslal ještě poslední zprávu jako GPS souřadnici, kde se nachází. Takže jsme ho, vidíte, i pes nám pomáhal, tak jsme ho v okolí Vídně našli a našemu velkému překvapení dokonce i detektor přežil a máme z něho data. Takže takhle to vypadá, když se měří kosmické záření. Už na tenhle obrázek bude pro vás lepší. Tady je příklad toho stoupání a klesání toho balónu a tady je vlastně úroveň kosmického záření a tohle nešlo. Takže vidíte, že se dá takhle snadno pořídit krásný záznam. A takhle je křivka očištěná právě od šumu. To jsou první výsledky, které vlastně z toho měření jsou. A co se mi na tom líbilo, bylo, že vlastně děti z gymnázia se rozhodly, že prostě do toho půjdou. Sehnali si peníze, že to něco stálo, jenom třeba ta bomba Helia stála 4,5 tisíce, povolení k letu, balon stál 4 tisíce. Detektor teda poskytl Ústav dozimetrie záření zdarma a speciální GPS-kou fakulta dopravní. Také zdarma, takže se to měření nakonec uskuteční. A hledání bylo velmi romantické a dramatické a naštěstí jsme to pak našli. Představte si, že vám něco spadne za tmě doma na zahradu. Tak byste se toho určitě báli, co to je, tak jsme se báli, že to někdo najde a vyhodí. Že jsme opravdu do tmy hledali a jsme našli. No a tohle je třeba zajímavý obrázek. Jeden můj kolega si vzal ten obyčejný dozimetr, který si na internetu můžete koupit za asi 9 000. A vzal si ho na dovolenou, takže s ním letěl letadlem a naměřil jakousi křivku. Ten detektor má malý Geigerův detektor, takže samozřejmě nenaměřil částice vysokých energií ani neutrony, které jsou součástí kosmického záření, ale částice, které ten detektor je schopný zachytit na Zemi i ve vzduchu, tak zachytil. A vidíte, tady letěli na dovolenou, tady taška prošla skenerem letištním a tady zase letěli zpátky. Takže je taková dobrá hračka a vidíte, že opravdu s nadmořskou výškou kosmické záření roste. Proto jsou na Zemi určité oblasti, kde jsou lidé více ozařováni, jako je třeba Tibet nebo jakákoliv náhodní plošina, tam samozřejmě ty dávky z kosmického záření jsou vyšší. Tak a teď otázka pro vás. Kdybyste si chtěli vybrat nějaké zdravé místo, tam byste si postavili stát. Na louku, správně. Na louku k Temelínu, Třebíči, nebo třeba tady v Ledvících, nebo třeba v Děčíně. Děčín samozřejmě. Nějaký jiný názor? Děčíně, Děčíně, správně. Teď se dostáváme právě k radioaktivitě horní. Radioaktivita horní je zajímavá věc a je samozřejmě proměnlivá. Záleží na původním složení magmatu, z kterého ty horniny u nás na Země kouli vznikly. A my jsme se studenty z jednoho gymnázia zase udělali takovým měření, že jsme se snažili zjistit, kde teda toho je nejvíc a je ten poměr. Takže jsme změřili 10x10 km v okolí jaderné elektrárny Temelín, takhle nám vyšly dávkové příkony, bylo to v roce 2011 a vidíte, že v průměru jsme vypočítali dávku 0,43. Potom jsme změřili okolí teplárny Třebíč. Tady se nachází třebíčský pluton, který je tvořen hodninami, kterými se říká důlbachity a jsou hrozně radioaktivní. Tomu byste nevěřili. A tady je průměr 0,72. Vidíte, takže Třebíč bychom si asi nevybrali. A tady je okolí Ledvice, to je hnědouhelná pláně, kterou možná znáte, máte to tady kousek. A tady bylo dokonce jenom 0,37. Takže pokud byste chtěli být nejméně uzařovaní, tak tady z těch 3 možností by to byla Ledvice, ale ten Temelín taky na tom není tak špatný. Takže jenom co jsem chtěla ukázat je, že vlastně ta radioaktivita se mění horninu od horniny, tím, že nejvíce radioaktivní jsou tzv. Kyselé horniny vybřelé, které tady tvoří u nás tu červenou barvu. Tohle je mapa radioaktivity České republiky, která byla dělána v leteckých měření, z odběru vzorků, z pozemních měření. Prostě všechno se dalo v roce 1995 dohromady. A tady ta červená místa, tady jsou nejvíc radioaktivní. A tady je právě ten Třebíč. A tady je třeba Sedlčany,
středočeský úkon. Tady u vás v Děčíně vidíte takové malé červené tečky, to jsou znělce, ze kterých tady v okolí je spousta kopců, to určitě víte, takže ty mají vyšší radioaktivitu. A tohle je biologická mapa a vidíte, že si to jako moc hezky odpovídá. Ty červené barvy tady to jsou plutony, granity nebo žuly, teda tak jako globálně řečeno a krásně to odpovídá těm vysokým aktivitám. Takže od těch hornin záleží na všem možném. Tak. A tak jako dřív se teda měřila ta radioaktivita tím, že se nalítávalo v letadle, je to poměrně obtížné, hlavně zpracování je obtížné a zbytek se ťapal pěšky, odebírala se řada vzorků, převazovalo se to, aby vlastně ta škála byla stejná. Tak dneska máme moderní bezpilotní prostředky, určitě už jste to někdy viděli i v provozu. To je dron a tady je malý detektor a zkoušeli jsme ho zatím na odkališti ve Stráži pod Grálskem, protože jsme potřebovali nějaké místo, o kterém jsme věděli, jak je radioaktivní a máme ho pro měření na Zemi. Dělal taky jeden náš student, tak jsme měřili s dronem. Tady to ráko sice vidíte, tak to je oblast starých kalů po těžbě uranových rud, kde jsou vysoké dávkové příkony, tak se nám zdálo na ty první testy, že to bude ideální. Tady to odkaliště se překrývá inertním materiálem, který nemá žádnou radioaktivitu, tady je vysoká radioaktivita a za ním zase není žádná radioaktivita, tak to bylo ideální prostředí pro ten přechod, aby jsme si to hezky vymapovali. Takže vidíte, tohle jsou moderní prostředí, jak se to dneska měří. Tady jsou dávkové příkony, abyste se mohli podívat, že na tom nejsme zase tak úplně nejhůř, i když skoro. V České republice je 66 nanometrů za hodinu, průměrný dávkový příkon, tady je na tom Francie a taky samozřejmě sever, Finsko, Švédsko, tam jsou hodně vybřeliny a vysoké radioaktivity. Ve Švédsku jsou i zvláštní zákony pro stavbu domů, aby ten dům vlastně nebyl ve styku s podložím, aby teda dom nebyl tak. Jinak jsou na světě samozřejmě místa, která jsou mnohonásobně víc radioaktivní, než jsou v České republice. Tohle je proslula pláž Guarapari, která má teoreticky vysokých koncentrací a lidé tam jezdí na dovolenou, nic s tím neuděláte, jiní lidé tam bydlí v okolí, také s tím nic neuděláte. Takže my se sice snažíme proti radioaktivitě nebo proti účinkům ionizujícího záření chránit, ale jsou oblasti na Zemi, kde nás třeba 10krát, někdy i 100krát převyšují. Je toho mnohem víc než my. Tak, tady jsou nějaké hodiny podle toho, jak jsou radioaktivní. Víte, že nejvíce radioaktivní jsou asi žuly. Zajímavá situace je třeba dneska na Karlově mostě, protože tam probíhala rekonstrukce a on byl dříve celý z pískovce. Oni ho udělali teda z pískovce, ale aby ta dlažba déle vydržela, tak tam navezli žulový kostky. A Karlův most je nejradioaktivnější místo v centru Prahy dneska. Jsme tam byli i měřit se srandy se studentama a je to opravdu tak. Protože tam navezli žulové kostky, tak vlastně zvýšily radioaktivitu toho mostu. No. Ale prostě je to něco, co je kolem nás, tak jako myslím si, že prostě je potřeba to tak dělat. Tak, a tím jsme se dostali od toho přirozeného záření vlastně pacientům v nemocnici. Tady je pár obrázků, se kterými jste se možná setkali, nebo doufám, že spíš nesetkali. Tohle je proces radioterapeutický, kde máte nějaký vážný problém, ale je potřeba vás vlastně ionizujícím zářením ozářit. Protože, jak jsme si tady řekli, je teda svým způsobem může mít patologické, biologické účinky. To znamená, že my naopak těch účinků můžeme využít a když vlastně nějaký svazek toho záření zacílíme do určitého místa v našem těle, tak ty buňky, které tam mít nechceme, dokážeme zabít. A to je vlastně princip radioterapie. Máme oddychovač, který je tady dole, který vlastně stříve na okolo pacienta a soustředuje paprsky do jeho těla, tak aby se sešly v jednom bodě, které vlastně my chceme nějakým způsobem zničit. No a takhle vypadá pacient, který je třeba zafixovaný, protože se mu ozařuje něco na hlavě, aby se nedíval a aby vždycky bylo ozářeno to samé místo a bylo to co nejpřesnější.
tady je na vyšetření, na CT, tady se mu udělá plán, jak se teda bude ozařovat, aby se nepoškodilo nic v těle, co vlastně je důležité, ani nemohé zakončení a podobně, ale zároveň, aby ty buňky, které chceme zničit, tak byly všechny zničit. Tak to je, kromě toho klasického rentgenu, který znáte, je velmi dobré využití různých záření. Tady vypadá takový, ano? Už jenom v Japonsku jsem slyšel, že mají taky podobný léčící přístroj a že to funguje na principu, že ono, i když to prochází z několika směrů a koncentruje se v tom bodě, tak pořád to zasahuje tu zdravou tkáň, tam to jak na principu urychlení částic a že to proniká jako vlnění, pak ztrácí ta částice energii a pak až ten radioaktivní prvek působí až v tom bodě. Když jsem to pochopil správně. Pochopil jste to správně. Tady to, co jsem vám ukazovala, tak ono mě to přeskákalo. To je urychlovač, který využívá vlastně lehké částice k tomu ozáření. A tím, jak se to vlastně otáčí kolem toho pacienta, tak se ty paprsky sejdou v jednom bodě, které teda chceme zničit. A ta ostatní tkáň v okolí není tak postižená, protože tam se vlastně dostane menší dávka a naše tělo má schopnost se obnovit, reparovat. Takže vlastně ta tkáň, která není zacílená úplně, tak si časem vyreparuje a je v pořádku. To je jeden způsob a teď vlastně moderní způsob, který u nás už také funguje na bulovce, je tzv. Protonová terapie. Ta využívá buď jonty, anebo těžké částice, jako je třeba proton. A tyhle částice, o kterých jsem mluvila, tak vlastně procházejí tou tkání, postupně interagují a ztrácejí energii, když to ty protony ztrátí až na určitě tkání. Kdyby si to představit takhle, že vlastně tady prochází ta částice a až v určitém místě nějaký svazek, který má třeba počet částic, a až v určitém místě dochází k té největší ztrátě. A tím je to šetrnější. Předtím vlastně ta ztráta té energie vypadá nějak takhle. Když to ty protony, protože jsou těžké, a je to, když si představíte třeba, jako když letí sršen. Ten si to namíří, letí a vy musíte uhnout, on neuhneš. Takže když letí komár, tak kolem vás lítá zvěsele, tak to je takový podobný srovnání. Ten proton je jako ten sršen. Prostě letí podobné dráze. Takže ten proton je urychlená vlastnosti vlny a ano, pak... no ne, všechno je to vlnění. No jasný, ale myslím při šíření prostoru. A pak tam při ztrácení energie se chová jako částice z místě, kde potřebuje. Ano, přesně. Jo, tak a ztratí tu energii na velmi krátké dráze. Tady zase je nebezpečí, že musíte si to všechno přesně spočítat. Aby když teda ztratí veškerou energii v podstatě na jednom místě, tak abyste ji nestratili někde jinde, než potřebujete. Ale protonová terapie funguje u nás na bulovce a už asi myslím, že jsou v provozu, možná už je to dílo, no to strašně letí. Už mají za sebou řadu pacientů. Už nějakých pátek. No dříve vlastně se naši pacienti posílali do Mnichova. Dneska se můžou léčit u nás. Jako ta protonová terapie je dražší, ale zase na druhou stranu je to jako hrozně těžko říct, jak to spočítat. Když jdete na klasickou radioterapii, tak většinou ta dávka je rozdělená třeba na 35 frakcí. Musíte tam 35krát jít, pokaždé vás ozařují, zatěžuje to toho pacienta, je to i psychicky hodně náročný a vlastně každé to ozáření něco stojí, když to takhle řekneme. Na tu protonovou terapii třeba na stejnou medikaci byste šli 5krát. Takže sice třeba to jedno ozáření stojí víc, ale jdete tam po řadu ozáření míň, takže dost často ta částka potom není dražší. A ještě platit potom výlovy cesty do Mnichova a podobně, to není dobré, takže a pořád je dobře tomu člověku, když je doma, představte si, že jste těžce nemocný. Tomu takovou druhou poznámku. Ano. Až protonový centrum bude takový ceny, jako má Mnichov, tak pak se bavíme o tom, že do Mnichova se tam nevyplatí. Pořád to stojí 50% než protonový centrum. To není pravda. Pojďme se bavit nad reálníma datama pracovní zdravotní pojišťovny. Vím, co stojí Mnichov a vím, co stojí protonový centrum. Já jsem tam teď měla svého kolegu a vím, kolik to stálo a Mnichov ho vrátil. Jo. A vím, kolik to mělo stát v tom Mnichově a vím, kolik to stálo tak. Takže vím, kolik stojí cesta do Mnichova a kolik stojí cesta do protonového centra v Praze. Takže ono to možná hezký je, na druhou stranu sami odborní společnosti tvrdí, že na ne všechny druhy ozařování do protonových centrum dobrý. Určitě, ano, ta terapie není vhodná pro všechny, tak jako radioterapie není vhodná pro všechny typy nádorů určitě.
Ale oni, i když jim Všeobecná zdravotní pojišťovna, přestože jim předslíbila smlouvu, pak tu smlouvu nechtěla dát a nebudu se bavit o tom proč, protože já mám zase ty informace z druhé strany, tak oni se uživili. Jak vidíte, stojí do dneska a neprodali. Já nevím, že se neužili, ale prostě jako pořád se tady bavím o ekonomii. No to určitě. Dobře, možná se pak sejdeme a vyříkáme si to. Nebo teda vyměníme si ty zkušenosti, které máme. Já bohužel vím, za jakých okolností říkala ta přeskumná smlouva. Jako... To já nevím. Já bohužel ano. Jo. V každém případě, jako, myslím si, že všem bohužel v tomhle státě nám je jasné, že všechno je jenom o penězích. O ničem jiném. A od toho se bohužel odvíjí i léčba, i náklady na léčbu, i to, co vám lékař předepíše a co vám smí předepsat a všechno. A to je úplně jiná kapitola, takže bych postoupila dál. Tady je třeba zajímavý způsob, který je tady hezky. Možná jste slyšeli o Lexelově gamanoži, to vlastně je taky léčba založená na radioaktivitě. Tady uvnitř té hlavice, kterou tady kontrolují moji kolegové vlastně, to je náš student a to taky, tak jsou kobaltové zářiče. Vlastně ta výhoda tady toho celého systému, jak vidíte, tady je ta, že vlastně oni je vhodný jenom pro léčbu věcí, které se odehrávají v hlavě, ať už je to rakovina, nebo jsou to cévní malformace, nebo něco podobného, nebo třeba oční nádory a podobně, protože oni jsou schopni vám hlavu krásně zafixovat do takového rámu. S tím rámem vás pošlou na magnetickou rezonanci, udělají vám velmi přesný zacílený snímek a pomocí tady těch asi 219 kobaltových zářičů vám vytvarují to pole, které vlastně chtějí v té hlavě ozářit. Tím některé ty dírky zaslepí, aby ten zářič tam tudy nemohl zářit, a některé nechají otevřené a tím vlastně vytvoří to pole, které jste viděli už tady. Vytvoří takové podobné ozařovací pole, kterými jsou schopni vám. Já jsem třeba byla na gamanoži, protože jsem dělala o tom nějakou reportáž u nás do školy, tak jsem tam byla s jednou paní, která měla nádor na očním nervu a to okolí nabídli ji operaci na Lexelově gamanoži, ona ráno přišla, já jsem s ní byla, když ji fixovali do toho rámu, šli jsme na magnetickou rezonanci, pak jsme šli zpátky, oni ji ozářili a ona odpoledne šla domů a měla oko. Jako ne, že by na ní viděla, samozřejmě ne, ale nepřišla o to oko. Kdyby byla bývala, šla na operaci, tak neměla to oko. A to jako je úplně úžasná věc a tím vlastně oddělením stereotaxe, teda na Homolce, prošla opravdu už řada pacientů, i malých. Tam třeba jsou děti, které nemůžou běhat, nemůžou hrát fotbal, protože mají cévní malformace, která by jim praskla. Takže oni vlastně to místo v mozku vypálí a oni hrajou fotbal a běhají a jsou šťastní. Takže jsou metody, které nejenom využívají cionizující záření samozřejmě v medicíně, které nám opravdu pomáhají a můžou nám zachránit život nebo i kvalitu života. Tak, a pak jsme si řekli o sobě, že jsme malé zářiče, takže teď jsme se přesunuli už od medicíny zase k dalšímu, protože máme málo času. A my samozřejmě obsahujeme spoustu radionuklidů a nejvíce ze všeho draslík. A také, když vlaštíte, tak největší přísun vlastně máme draslíku a kdyby se nám ten draslík pořád hromadil v těle, tak bychom opravdu za chvíli byli pokorující zářiče, ale naštěstí tělo funguje tak, že si udrží určitou homeostatickou rovnováhu draslíku a vlastně dávka u draslíku, která v nás je pořád stejná. Takže to je naše výhoda, ale jinak všechny prvky všech přeměnových řád a všechny prvky Mendelovy soustavy vlastně máme v sobě, takže i ty radioaktivní. Jedním z takových výjimečných, který vám tady Vojta vybral, tak je třeba uhlík 14. Nevím, jestli jste slyšeli o tom, že vlastně tento radionuklid je možné použít k datování. My máme spoustu metod, kterými se snažíme přijít, jak jsou některé věci staré. A pokud ty věci dříve rostly a dýchaly, a potom teda zemřely, někde ležely, jsou zakopány, tak my můžeme určování jejich stáří použít právě uhlík 14. Protože to jsou většinou rostliny, dřeva a podobně, které za svého života dýchaly. A v atmosféře je poměr izotopů uhlíku téměř konstantní, když ten poměr se teď hodně mění a ta metoda
je velmi složitá a musí se tam dělat hodně oprav a podobně, nicméně v principu se dá říct, že ten poměr je konstantní. A na rozdíl od těch ostatních izotopů uhlíku, které nejsou radioaktivní a kterých tam zůstává pořád stejný počet, tak když ten organismus zemře, tak ten radioaktivní uhlík se začíná přeměňovat. Postupně se přeměňuje, ubývá ho a ubývá. A vy, když tu věc naleznete a změříte koncentraci těch ostatních izotopů uhlíku a té 14, tak ze vzájemného poměru jste schopni říct, jak je ta věc vlastně stará. Tato metoda, když nás jste poznali chemické plátno, jeho stáří stejně asi není definitivně stanovené, tak se používá také zde a používá se hodně často. Jinak řada radionuklidů se používá k určování stáří. Právě díky tomu, že se s časem jejich počet jader mění, tak my na základě toho jsme schopni odhadnout čas. Tak. A teď se dostáváme k jaderným zařízením, k našim hračkám, které tady máme a podobně. Tak. Máte obavy z jaderné energetiky? Ne. Fakticky ne. Trošku budeme vědět. Ne, tak taková havárie se stát nemůže, ale stát se samozřejmě může. Nikdo vám nemůže tady si teď stoupnout a říct, jako nebude nikdy žádná havárie, nemůže. Ta zařízení, stejně jako jiná technologická zařízení, se staví na určitou pravděpodobnost, že se ta technologie nebude v poruše. Takže vždycky je určitá pravděpodobnost, že se samozřejmě něco může stát. Jde o to, když se něco stane, tak aby ty systémy, které jsou tam jako záložní, fungovaly tak dobře, aby ta havárie se udržela na místě a nerozšířila se dál. To je asi jako hlavní princip celé té situace. Tak. Hrozně zajímavá třeba je otázka, kdyby teď tady začala hučet sirena, jestli byste věděli, co máte dělat. Záleží podle toho, co by učilo. Správně, no tak buď by to byla sirena, nebo by to byly jiné zvuky, ale jestli byste vůbec byli třeba schopni, nebo kdybyste byli doma a teď jste slyšeli nějaké hlášení, teď by se rozezvučilo, opuste domovy, odejděte, shromážděte se a podobně. Jestli třeba jste někdy uvažovali o tom, co si vlastně vzít sebou, protože se třeba občas stane lidem při povodni, že musí dům opustit, jinak není spadne. A v tu chvíli je potřeba zvážit, co si všechno chcete vzít sebou. Možná je to takový dobrý úkol pro vás a pro vaše děti, si doma říct, co vlastně je pro vás důležité a co byste měli mít někde na jednom místě, abyste si to byli schopni vzít, když se cokoliv stane. A nemyslím v souvislosti s jadernou energetikou, ale může to být cokoliv jiné. Tak. Je dobré vědět, jaké číslo mají hasiči, jaké číslo má záchranka a vědět to fakt dobře, když se jí to stane, aby se člověk nezačal třeba říct si, je to 150, nebo je to 155, nebo je to 158, nebo co 112, nebo co to teda vlastně je. Takže je dobré to vědět, protože někdy to opravdu pomůže zachránit lidem zdraví. Tak, potřebujete mít jodové tablety? Vždycky zajímalo, jak to funguje, ten princip těch jodových tablet, jestli oni nějak pohlcují to záření místo jako netrání, nebo... Já vím, že to funguje jako prevence, ale... Vlastně vám může říct Vojta, ale Chodárka obecně pustím ke slovu. V jaderném reaktoru vzniká izotop jodu, který je radioaktivní a jod má tendenci se v lidském těle usazovat ve štítné žláze, kde může napáchat nepravdu, pokud se tam ještě nepřeměnilo. V případě, že si vezmete jodovou profilaxi, tak svoji štítnou žlázu vlastně zaletíte tím jodem a už nemáte tendenci přijímat dalšího. Tak ovšem teď je otázka, řekněme, že koupnu ten melín, máte doma jodové tablety, jestli si je tím. No, vy byste hlavně ani doma asi neměli, pokud si je sami nekoupíte v lékárně. Ta jodová profilaxe se dělá do 20 km od jaderní elektrárny. Teď se nás lidi v okolí Temelína ptají, jestli by je měli brát pravidelně. Jasně, určitě ne. V žádném případě ne, určitě ne, v žádném případě ne. Nikdy. Dokud k tomu nedostanete pokyn. Ti lidé v okolí elektrárny je doma mají. Dokonce mají záruční dobu 2 roky, takže každý 2 roky jim je vyměňují. Ale rozhodně ne, dokud vám nikdo nedá pokyn, abyste si je vzali. Oni totiž mají, samozřejmě mohou mít vedlejší, ne na všechny, ale na některé lidi mohou mít vedlejší dopad, můžou mít alergii na jod a můžete se klidně zabít, jenom protože jste si vzali jod. Určitě ne. A třeba myslíte si, že v Japonsku Černobylu určitě ano. Tam jako lidé dostali, když bohužel se zpožděním, už to bylo
ten účinek nebyl tak efektivní. Ale Promiňte. spadnou tady. No určitě, padnou, no. Máme tady taky kousek, aby nám to nebylo líto. Ale co třeba Fukushima, myslíte, že tam lidé dostali jodové tabletky? No, oni je dostali, oni mi je rozdistribuovali, ale nikdy nedostali pokyn, aby si je jako museli vzít. Ta radioaktivita jodu nebyla tak vysoká, aby to bylo potřeba. A navíc Japonci jsou speciální plemeno, které se živí rybami mořskými a vlastně jsou saturovaný jodem mnohem lépe než my. Takže tam u nich ten problém byl částečně vyřešený i tímto způsobem. Tak. A poslední otázka. Jsme připraveni pomoct slabším? Umíme to ještě? Tak. To možná poznáte, určitě jste to viděli 1000krát v televizi. Poznáte, co to je? To je černobylská jaderná elektrárna, konkrétně ten havarovaný reaktor. Poznáte to podle toho, že je tady vystavený sarkofág. Tohle je odkaz z roku asi 2008, kdy jsem tam byla s redaktory České televize a dneska si připomeneme, teda letos si připomeneme 30 let. Takže se dá očekávat řada filmů dalších a dalších a dalších, které budou v televizi na toto téma. Tohle je foceno ze střechy jednoho domu na sídlišti, které se jmenuje Pripyat, kde vlastně bydleli lidé v té elektrárně a bydleli tam až do roku 2000 v podstatě. Tomu byste možná nevěřili, ale bydleli tam takhle dlouho, dokud se tam měli i bazén, ve kterém se normálně koupali, dokud se tam nedostali nějaký němečtí turisti a nepočmárali jim to černýma postavama, namalovali to všechno na černo, tak fakt to zrušili a ty lidé se odstěhovali a lidé tam normálně bydleli, protože potřebovali někde bydlet, když pracovali v okolí té elektrárny. Část jich teda bydlela tady a část jich bydlela v městečku, které se jmenuje Slavotič a které bylo kvůli tomu vystavěné, aby se to lidi měli tam přestěhovat, pokud neodešli. To jsou nějaké fotky právě z toho mého měření. Když jsem tam byla, to je ten kolega z České televize, tam byly různě takové cedulky, tak já jsem vzala dosimetr a na podobném principu, jako je tenhle ten, a měřila jsem tam. Vidíte, ty čísla, které tady jsou, je to 0,55. Co by vás teď mělo zajímat? Kritická hodnota. Jasně, kolik třeba je tady v Děčíně na ulici. Že? Tady v Děčíně na ulici bude zřejmě 0,2. Taková typická hodnota v České republice je mezi 0,1 a 0,4. Takže vidíte, že těch 0,55 v tom Černobylu opravdu jako nebyla žádná naštěstí už velká dávka, že vlastně tam došlo samozřejmě. Máme tady 0,1. Takže 0,4 je třeba v Jakymově. Třeba, ale v Jakymově je taky 0,7. U uranového dolu. U uranového dolu bude víc. Tam budou pořád vyšší hodnoty. U té Třebíče, ano. Té Třebíče takhle bylo minimálně 0,4 nebo 0,5, když jsme tam dělali měřit. Tak tady jsem vám jenom dala fotku toho reaktoru, o kterém bude řeč, to EBMK. Tady byly, říkáme tomu, splašené trubky, protože tady vlastně, to jsou trubky, ve kterých bylo vlastně palivo, zároveň moderátor, který tam byl, moderátorem byl grafit, a taky tam lítala dokola voda, která se vlastně ohřívala tou jadernou reakcí a tvořilo to jádro toho reaktoru. Kdybyste tady viděli kousek za rok, tak tam je normálně okno. To celé stálo v domečku z vlnitého plechu. Takže vlastně Černobyl byl havárie, která se nikdy neměla stát. Ale co aspoň mělo pozitivní dopad, bylo, že se lidé naučili tu jadernou energetiku brát vážně a že si stanovili řadu podmínek, za kterých je možné další elektrárny stavět. A jednou z těch podmínek byl třeba kontejner. Když jste jeli kolem elektrárny, tak jsou to takové betonové vlastně stavby, uvnitř kterých je ten reaktor. A ten kontejner je opravdu velmi tlustého betonu, který je předpjatý železnými lany a podobně, že ten, jako snaží se opravdu všichni co nejvíce zabránit úniku. Kdyby opravdu k něčemu došlo, tak zabránit úniku radionuklidů do ovzduší. V Rusku se nikdy ty věci tak nebraly, tam lidský život nikdy neměl velkou cenu. Takže
Takhle to vypadalo, takhle jsou prázdné ty trubky, kde už to palivo není. A v podstatě tady vidíte různé nástroje a ty lidé, když my jsme tam byli, se živili tím, že vlastně rozřezávali zbylý ty reaktory, které tam byly připraveny ke spuštění a vozili je do sběru. Takhle to tam vypadalo a tady je ten sarkofág. Ano? Prosím vás, víte, jak v té době byly vůči té energetice jakoby z bezpečnosti jako laxní, nebo když Rusáci jakoby byli laxní. To hodně cenili. V Americe kdyby to ne. třeba bouchlo v Americe, nebo... Ne. Nebo Nevěřím to právě tomu, že by se to stalo v Americe. Jako, zní to hloupě teď, ale já jsem teď shodou okolností, jsme řešili projekt, já jsem na základě toho hledala starou literaturu. V Americe měli bezpečnostní principy, modely, výpočty, jako všechno, tak jako my to děláme teď v podstatě. Tak oni to měli v roce 80. Takže aspoň já jsem to v té staré literatuře všechno našla. Jako přistupovali k tomu opravdu zodpovědně. Tak do těch vybuchlo Černobyl, tak proběhla jistě zpráva, že ten reaktor v podstatě se nemohl úplně zastavit. A že se propálil podložím a zmizel v zemi. Co bude následovat, když se propálí takhle? On se propálil do podloží a tam pořád je a chladne. Tam fakt už ta radioaktivita netopí, nebo jak by to... Topí, ano. Topí, proto je tam tenhle ten sarkofág vystavěný, protože to topí samozřejmě i směrem nahoru a utíkaly by z toho aerosoly a páry, které by pořád nosily radionuklidy, tak je tam byl provizorně vystavěný takový betonový sarkofág. Dneska, kdybyste viděli fotky z Černobylu, tak je tam takový krásný moderní sarkofág vystavěný, který dělají Francouzi s Američany. Určitě podzemí to je a říká se teda, já jsem je tam i viděla, ale nevím, jako nemluvila jsem s nimi, že jsou takzvaní 7minutoví pracovníci, kteří pracují za měsíc 7 minut, kvůli právě ozáření a chodí do podzemí vlastně monitorovat, jak ta situace tam. To se propadá čím dál tím hloubš, nebo se zastaví nějak? Ne, to se zastavilo. Teď už to jenom stejné. Teď už to je stejné. Teď už jenom budeme čekat, než se ty radionuklidy přemění, což v případě struncia a cézia bude 300 let. Můžu? Ano. Ty aerosoly, které stoupají z toho Černobylu, tak vytvárají se v sarkofágu a co dál? Ty tam zůstávají? Ty tam zůstávají. To je prostě místo, kde zůstanou ty štěpné produkty z toho reaktoru na pořád. Než se přemění samovolně na stabilní radionuklidy, což nejdelší poločasy přeměny mají strontium a cézium, to jste možná slyšeli, a ty mají poločas přeměny 30 let. A říká se, že za 10násobek poločasu přeměny je toho množství 1000, takže vlastně, nebo říká se, dá se to spočítat, takže potom, teda po 300 letech by to mělo být relativně pořád. Všechny ty ostatní radionuklidy mají kratší poločasy rozpadu, takže těch tam bude méně již dříve. Tak, tady jsou nějaké radionuklidy, všechny, které vlastně se tam daly naměřit. A tady jenom jsem vám stála takovou mapu, abyste si dokázali představit, vlastně jak z toho reaktoru ten materiál, vlastně to palivo, které bylo v tom procesu štěpení, se nalepilo na ten grafit a lítalo to vlastně ven, takže to zasáhlo různé oblasti různě. Když se otevřete internet, tak tam je spousta mapa plutonia, mapa americia, mapa cézia, jak to letělo jednak na sever do Běloruska a jednak teda většina toho na východ. A tohle je třeba letecké měření okolí Černobylské elektrárny. Z toho si jenom můžete udělat obrázek, že jsou oblasti, kde není vůbec nic a pak jsou oblasti, kde třeba to najednou spadlo a takhle to tam je ještě pořád. Jinak v Černobylu normálně bydlí samozřejmě lidé, dneska už pracují a bydlí, chtěli se vrátit domů. Takže mnoho z nich už je tam zpátky, protože vlastně reaktor byl až 15 kilometrů od toho městečka, které se jmenuje Černobyl a podle kterého vlastně ta elektrárna byla pojmenována. Takže to nebylo tak, že vlastně v tom městečku přímo nebo v jeho blízkosti byla řada těch reaktorů, ale je to vzdáleně asi 15 km. Tak a teď je otázka, kolik máme těch reaktorů tady. Viděli jste, že jejich příspěvek teda k celkovému uzáření je minimální, ale jestli třeba máte představu, kolik máme reaktorů v České republice? 10. Dá někdo více nebo méně? 20. Tak když jich je 10, tak si je zkusíme vyjmenovat. Dukovany jsou 4, výborně.
Dál. Temelín 2. Temelín 2 to je 6. Řeš. Výborně. Řeš má kolik? 1. Ne. 2. Řeš má 2, ale z toho jeden má nulový výkon. Je to jenom výzkumný reaktor. A potom ještě nějaký máme? Troja. My máme reaktor, že jo? Výzkumný, je to studentský reaktor. Takže kolik jsme se dopočítali? 9. Jo, takže v České republice je 9. A samozřejmě, protože Německo ustoupilo od jaderného programu a samozřejmě ustal i veškerý výzkum, tak se jezdí školit k nám na reaktor. Rakušané taky samozřejmě. Tak, tady ten reaktor v Břeži je třeba zajímavý, ten je tady na obrázku teďko, jinak mám i toho našeho bratce studentského. Tady se zkoušela třeba ještě další terapie a byla to borová neutrinová záchytová terapie, kdy vlastně neutrony se vedly kanálem z reaktoru a ten pacient předtím byl nadopován borem, který má vysoký účinný průřez pro zachytávání neutronů a ty vlastně nemocné části patogenní, které měl v těle, tak vlastně vychytávali ten bor více, takže pak vychytávali i více těch neutronů, ale bohužel to nemělo moc velké úspěchy už z toho důvodu, že v podstatě jim na ty experimenty dávali pacienty, u kterých bylo zřejmé, že se nemohou dožít jako ani pomalu více dní. Takže bylo potom těžké rozhodnout, jako jestli ta terapie je vlastně úspěšná nebo ne. Provozovali určitou dobu Japonci a taky vymysleli, ale musím se přiznat, že nevím, jestli ještě to provozují nebo ne. Jinak samozřejmě cokoliv z toho reaktoru, když se vyvede, tak jsou to výzkumné kanály, kde se zkoumá vlastně interakce neutronů nebo jiného typu záření s různými terčíky a zkoumá se složení hmoty a podobně. Tak, takže ten jeden se jmenuje Brabec, ten studentský, a vypadá takhle. Vojta vám vybral z internetu fotku, kdy se na reaktor byli podívat účastnice finále Miss World Universe. Takže vidíte, že i takhle složitý má reaktor. Takže určitě tenhle náš kolega si byl šťastný. Krásnými slečnami. Tak. A my jsme teď vlastně mluvili pořád jenom o reaktoru, který zatím tady funguje a spočívá na štěpení jader. Na štěpení jader 235 uranu konkrétně v České republice. A my máme ještě jeden způsob, jak vlastně je to takový způsob, na který všichni s napětím čekáme, protože vyřeší naše energetické problémy. A to není štěpení, ale je to v podstatě opačný princip. Víte o tom někdo? Jaderná fuze? Jaderná fuze, jasně. Je to jaderná fuze, kde vlastně ten proces získávání energie je obrácený a vlastně je to proces, který se děje ve Slunci a díky němu žijeme. A takový obrázek určitě z internetu znáte, tomuhle se říká Tokama k tomu zařízení. A my jeden takový máme ve škole, takže když budete chtít někdy se přijít podívat, tak jste vítaní. Na cokoliv, co jste tady viděli, vždycky jste vítaní. Tohle je starý Tokama, který přišel z Ruska v roce 1960, nevím, a pracoval nějakou dobu v akademii a asi před 8 lety ho akademie chtěla vyhodit a vzít si větší. Tak ho rozložili na prvočíslo a přivezli ho k nám na dvůr a tady tento náš kolega Vojta Svoboda, úžasný kluk, ten ho prostě poskládal v prvočísle se dohromady. Dneska je z toho úžasné výzkumné pracoviště, jezdí sem i Američané zkoušet si různé pokusy při výrobě plazmatu a je to hezký. A určitě je to otevřené všem lidem, kdybyste se chtěli přijít podívat, tak přijďte. Víte, že se staví obrovský terapevtní reaktor, který se jmenuje ITER na území Francie a do něho se vkládají všechny naděje v budoucnosti, že jednou bude vyrábět elektřinu a zároveň se do něho vkládají všechny možné obavy všech lidí, kteří vlastně dělají kolem fuze. Protože jestli nebude, tak vlastně to bude velké zklamání. Protože obrovské peníze, obrovské naděje a všechno se vlastně upíná k tomu ITERu a ve chvíli, kdy to nevyjde, tak to bude jako velká rána pro celou fyziku. Tak, tady jsem našla jeden vtip taky. Tak, jaký myslíte, že je vliv jaderné elektrárny Temelín na okolí? Psychologický. Určitě, výborně, určitě psychologický.
Má vyhořelá paliva, určitě, ano. To se skladuje na území elektrárny zatím u nás. Odpadní teplo. No, okolo, no, jako většinou tomu lidi říkají, že to je výrobna mraku, že jo? Protože vlastně tam se odpařuje obrovské množství vody, když se ta voda chladí. Ale byla dělána řada studií, vždycky po 10 letech. Letos určitě také, jaký vlastně má dopad Temelín, jestli zemědělci, jestli se jim zlepšila úroda, zhoršila úroda, vodohospodáři, jestli jim vysychají, řeky nevysychají a podobně. A zjistilo se, že jako ten dopad jako není. Že je to všechno naprosto stejné, jako to bylo předtím, když to se zdá neuvěřitelné. Ale je to tak. Já jsem třeba byla na jednom takovém hlásání, kdy přišli zemědělci s tím, že mají nižší produkci vojtěžky. A že teda je to ten vliv toho Temelína. A pak vyšlo najevo, že oni ji nezaseli. A oni v rámci návratu pozemků vlastně jako ten pozemek se vrátil nějakému člověkovi a ten se vykašlal na vojtěžku, že? Protože to nebyl hospodář, nevěděl, co se dělá. Takže měli skutečně nižší produkci vojtěžky. Tak asi na té úrovni se to odehrává. Jinak naše fakulta se podílí na monitorování okolí jaderné elektrárny Temelín jako nezávislý pozorovatel, protože jaderná elektrárna Temelín a její okolí je prošpikovaná detektory všemi možnými našimi a rakouskými a v podstatě vy se můžete na internetu online podívat na to, jaká je situace každou chvíli. Nebo jednou za 10 minut, nebo jednou za hodinu. Už to nevím. Záleží, jak je to třeba, nemyslím si, že některý je co 10 minut. Jo. Takže prostě je tam řada detektorů v okolí a v širokém okolí až do 20 km, můžete se podívat. My sbíráme různé přírodniny, které jsou schopny v sobě akumulovat radionuklidy, které by mohly eventuálně z té elektrárny utíkat do ovzduší a deponovat se teda v přírodě. Takže vidíte, že si se studentama vyhrajem zbaštíme každý rok řadu borůvkových knedlíků a uděláme hromadu borůvkového džemu a sníme obrovské množství fulajdy, protože měříme taky houby a borůvky, jak naše úlovky. I když teda poslední roky to stojí za starou balu, a to, co teda v terénu měříme, tak v podstatě měříme cesium, které u nás bylo po Černobylu, nic jiného tam není. A tady vidíte, my jsme začali v roce 2000, když byl Temelín na podzim spuštěn, takže to je 2001, 5, jenom na Mátkově jsem vybrala jich pár, abyste viděli, jak krásně se to z té přírody ztrácí. I ten Černobyl za chvilku už bude jenom naštěstí, jenom historie. Vidíte, že se to z přírody dostává pryč. Ale samozřejmě nejenom tím, že ten radionuklid se přeměňuje, ale i tím, že se z dešti dostává do hlubších partií a my měříme jenom ty povrchové partie půdy třeba, takže už to nenaměříme. Když letos jsme udělali pokus, dělali jsme hloubkové profily, takže jsme se snažili zjistit, v kterých hloubkách vlastně je toho cezia nejvíc. A zjistili jsme, že na rozdíl od roku 2001, kdy jsem to zkoušela a kdy největší kumulace toho cezia byla asi ve 2 cm, tak dneska už je to v 6 cm, že vlastně se to pomaličku dostává. No a teď se dostáváme k tomu, co jsme vám slíbili na začátku, že vám vlastně ukážeme, že celková ta radiační situace v České republice se neustále monitoruje. A že vy, každý z vás, když teď přijdete domů a otevřete internet, tak se na to můžete podívat a každou chvíli, denní i noční, se můžete podívat na aktuální situaci, jak to u nás vypadá. Ta monitorovací síť se jmenuje MONAS a je na stránkách SÚJBu, Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. A když si na ten link kliknete, tak se vám tam otevře řada map a informací a výsledků měření a vy se můžete podívat, jaká je momentálně třeba situace u vás, protože i tady jsou TLDčka v okolí, která se sledují a vlastně každou chvíli vidíte, co se děje. Takže když by někdy šlo nějaké hlásání, že se třeba něco stalo, jakože se může stát. Asi před 4 roky jsme byli zrovna na Slovensku, byli tam i zástupci SÚJBu a najednou přišla zpráva, že nám se naměřilo vysoké množství cezia ovzduší a samozřejmě první je, nebo k nám Temelín, tak všichni hodem běží k internetu. A nakonec se přišlo na to, že v Maďarsku nějaký přepracovatelský závod vypustil cesium z komína a nevydělal škrám. Takže pro nás to dopadlo dobře, že jsme to nebyli my. A vidíte, že se tam monitoruje úplně všechno možné, odebírají se potraviny, měří se mléko, všechno
co by mohlo být důležité pro náš život. Tady můžete vidět venku takovéhle monitorovací systémy, nebo jenom takové kloboučky, oranžovo-červené nebo bílo-modré. Vypadá to jako houbička na nožičce, tak to všechno jsou detektory, které hlídají tu situaci u nás. No a takhle vypadá, když si otevřete ty stránky. Tady jsou nějaké hodnoty, které momentálně jsou třeba Praha, Jelenině a Dukovany, nebo můžete si kliknout na veškeré ty detektory, které tady jsou a podívat se na momentální situaci. Tak, tady je třeba terestrické záření, výtečný detektory, tady taky HAFO. Jednou za čas se nalítává určitá část České republiky. Teď se to dělá většinou vrtulníky České policie. A dělá se to z toho důvodu. My sice mapu radioaktivity máme, ale pořád se zpřesňuje. A vlastně po Černobylu se ta mapa změnila, protože ta původní mapa byla z roku 95. Ne, tak to se nehlavně. Videná byla v roce 95, ale to měření probíhalo už řadu let předtím. A chceme vlastně cílem tady toho měření je to, že chceme znát tzv. Nulový stav. Kdykoliv se něco stane a vy chcete posoudit, jak závažná havárie se stala, tak musíte vědět, jaké to bylo předtím. Takže vlastně z toho důvodu i my jsme ten Temelín začali monitorovat předtím, než byl spuštěný, abychom měli nějakou úroveň, se kterou to všechno srovnáváme. Tak i proto se dějou různá taková měření. Tady je třeba, to jsou pozemní měření, kde jezdí auta nebo chodí lidé pěšky a na zádech mají detektor a dělají podrobná měření v různých oblastech České republiky. Tady potom jsou nějaké výsledky monitorování ovzduší, tady je monitorování vody, potraviny. Ono existuje něco, čemu se říká potravinový koš, kam jsou vybrané potraviny, které lidé nejvíce konzumují a ty se pravidelně měří. Brambory, chleba, obilní, vajíčka, mléko, to všechno tam patří a to se pravidelně sleduje. No a to je taková křivka, jak ubývá aktivita cerzia v lidském těle, změření na tzv. Celotělovém detektoru, který je na sůru. Tam vás zavřou do takové nízkopozadivé kopky, na míří na vás detektory a 40 minut nebo až 2 hodiny vás snímají a zjistí vlastně celkovou aktivitu. Která skupina lidí v České republice je nejradioaktivnější, co myslíte? Kuřáci. No kuřáci budou mít radioaktivní plíce, určitě. Protože tam je polonium 210 a tak dále. Lidé z Třebíče. Určitě, pokud baští nějaké potraviny, taky k ním budou patřit. A kdo ještě? Ty horníci? Horníci určitě. Houbaři, jasně. Kdo sní obrovské množství hub, ale to byste tam museli sníst fakt háfo. Ale... Když se tam možná, že to nesouvisí s problémem, ale před několika lety jsem se v rámci služby dostal tady nahoře na Macíčkách do lesa v noci. Ano. A můžu říct, že houby, ne že by svítily, ale byly výrazně světlejší než pozadí. Má to souvislost s základem, nebo to má jinou souvislost? To má nějakou jinou souvislost, jako v barvivech nebo v něčem takovém, ale v radioaktivitě určitě. V podstatě to bylo černobílé jako pohled, jasně. ale ty houby byly výrazně světlejší. Byly světlejší, nevím. Tak to jste byl rád, ne? Protože aspoň jste je snadno našli. Víme, že nejradioaktivnější občany České republiky patří myslivci. Víte proč? Jedou ty houby. Ne, oni ne. Chodí houby. Ale živí se kančím masem a kanci tím, jak se vyptají v kořínkách vlastně a vaštějí tyhle ty věci v lese, tak mají vysoké koncentrace cézia v těle, ještě pořád po Černobylu. Takže se to hezky pozná. Dokonce je jedna veselá historka teď na internetu, že nějaký člověk šel na exkurzi do Temelína a nepustili ho dovnitř, protože jim zvonil na rámek, protože si dal kančí maso předtím. Tak. Státní ústav radiační ochrany se vlastně stará o všechna ta měření, která balí o naši bezpečnost. Účastní se všech možných mezinárodních srovnávacích měření a dbá se na vybavení, investuje se v ní opravdu velká hromada peněz, aby bylo dost detektorů, aby byli připraveni, aby se cvičili, aby věděli, co mají dělat, když se něco stane a podobně. Mimochodem vlastně občané v okolí každé jaderné elektrárny vlastně obrok také trénují evakuaci. To všechno je potřeba. Tak, jinak tady je informace takhle. Spolupracujeme se studenty, kteří samozřejmě ježdění do terénu baví a chystáme se vytvořit nové studijní zaměření pro Děčín, abychom přilákali zase studenty tady na fakultu a bude se tady studovat
vlastně říká se tomu vyřazování, ale to by vám asi nic neřeklo, ale prostě nastává éra třeba právě likvidace, tunelů jaderných bloků, které mají určitou životnost a je potřeba se o ty materiály řádně postarat, řádně je zmířit, rozstřídit, co kam půjde, co se bude dekontaminovat, co se kam uloží. Takže aby ty lidé byli připraveni, budou mít kombinované vzdělání z chemie, z jaderných reaktorů a právě z dozimetrie, aby byli připraveni na takové situace. Jinak k tomu takzvanému vyřazování dochází samozřejmě už teď. Možná jste zaznamenali, že ve Stráži pod Hálskem vlastně, kde skončila už jako dřív těžba uranových rud, ale tak loni na podzim spadla poslední těžní věž a všechna území jsou sanovaná. Všechny materiály byly odveženy a teď se ta území vracejí vlastně místním úřadům a budou, je tam normálně les nebo louka, vysazuje se to, dělají se tam rybníčky. Prostě se ta území sanují, aby byly normálně použitelné pro lidi. Tak. A teď se konečně dostáváme k našim hračkám. Takže já se chci zeptat, jestli se chcete ještě teď něco zeptat, nebo kdykoliv jindy. Možná začneme měření. Samozřejmě za likvidaci radionuklidu jsem rád. Jestli to tak nebylo, dneska se platí za všechno, takže se platí i za to. Takže se může stát, že jsou lidé, kteří by moc rádi se toho zbavili nějakým takovým způsobem, jako že to někam stečí. Znáte ze svého okolí jistě několik našich spoluobčanů, kteří nechtějí platit za popelnici a jdou s kyblíčkem do lesa nebo s pytlíkem a je to bohužel tak. Takže jsou i lidé, kteří podnikají a chtěli by se zbavit radionuklidu a snažili by se nějakým způsobem někam stečit. Z toho důvodu, protože se stalo několik problémů, že třeba kobaltový záříček od Blutí, tam se rozstavila, nadělily se z toho různé součástky do automobilů a ty se pak rozjeli po celém světě a byl z toho malé. Nebo možná jste zaznamenali loni, že v Chile někdo ukradl kobaltové záříče z nemocnice a ten bohužel neproplatil životem, protože netušil, co veze. Nebo v Mexiku to bylo, nebylo Chile, to bylo Mexiko. Tak pořád je možnost, že někde se něco vyskytne a proto se monitoruje třeba nákladňáky na hranicích, vlaky, vlakové soupravy na hranicích a všechno možné. Monitorují se odpady, které se vozí do spaloven a do třídí. Všechno se monitoruje rámy. My pro vás nemáme zatím rám, ale máme pro vás trošičku ukázku, jak to vlastně funguje. A tady jsme vám vybrali pár radioaktivních předmětů, protože jsme asi před 2 roky si řekli, že jich pár nazbíráme, protože je to docela zajímavé. Tak tady máme několik radioaktivních předmětů. A to třeba tady je vojenská uzla. Tady se využívá toho, že vlastně u uranových barev, když byla objevena radioaktivita a smolinec vůbec v Jakimově, tak v podstatě první, na co se to používalo, bylo na výrobu uranových barev, že oni v noci světálkovali. Když naskýtili, tak oni vlastně světálkovali a to byly dřevy. Tady jsou třeba uranové korálky, tady je jako surovina uranové sklo, které třeba skládá v Lindavě. Já se omlouvám, já jsem si nachystala budík, ale vás moc netrápila dlouho. Skládna v Lindavě tady na severu Čech má povolení k vyrábění předmětů z uranového skla. To vám ukáže, jak to krásně funguje. Jak to vlastně poznáte, když přijdete domů. A ono to dost často vypadá jako pivní sklenice. Třeba tohle je uranové sklo, které rozdává atomová agentura vodítní. A možná byste nepoznali, že to není nějaká sklenice, ale když se do toho posvítíte, ať už UVčkem, anebo i normální baterkou, tak se vám tam nadělají takové krásné pruhy fotonů právě díky luminescenci. Může se stalo. Ono je to uzavřený v tom skle. To je, jednak je tam strašně malý množství a jednak je to uzavřené v tom skle, takže pokud tam nebudete mít kyselinu, která vám to nalepká, tak to můžete být. No, jinak tady na ukázku ještě Vojta vám zmíří tady. Ono to možná není moc vidět, ale co myslíte, že by to bylo? Ne, to je omítka z jednoho domu v Jáchymově. Takhle to tam vypadalo. A tam právě se na to přišlo díky vysoké koncentraci radí. Že mají v omítkách vlastně písek,
Já ještě mohla si nějakého továrnu na výrobu těch uranových barviv, takže jsem musela zaomítnout a ten barák se semnou. Jinak tady můžete mít možná po babičce nějaké takové zvířátko, tak to je taky radioaktivní. Příklad jsou to jenom barvy, takže tady třeba, co byste uhodli, že je tohle? Usazeniny. Ano, výborně. Jsou usazeniny z karlových varů, z trubek. Ty jsou taky radioaktivní. Protože vlastně ty prameny také obsahují radioaktivní látky, které se tam usazuje. A tady ještě letecký budík, taky starý, krásný název. Můžete se tady pak nakonečně podívat. A tohleto máme tady takové krásné označení, co myslíte, že to je reakce. Je to žluté a možná jste slyšeli výraz žlutý koláč. Tímhletím se topí v jaderní elektrárně. Z toho se dělají ty tabletky, malinkatý, ty se cpou do proutku, z proutku se dělají kazety a ty se cpou do reaktoru. Takhle to vypadá, když se zpracuje uranová ruda. Na sušárně vlastně vznikne takovýhle žlutý koláč a ten se pak posílá v sudech na zpracování. Je to žádný ještě velmi kvalitní. Takhle vypadá tableta v Kanadě, z reaktoru Kandu, který využívá přírodní radioaktivity. A takhle vypadá, když jsem měla i čezářskou, ale takže se s nimi Tato je z nějakého Slovenska, v podstatě je to něco mezi tím. Ty tabletky jsou jako větší acylpyrín. Nebo spíš jako tlustší, ani ne větší, jako by silnější acylpyrín. Takže pokud budete chtít, můžete si tohle všechno změřit. A ještě bych vám poslala tady to, na co jsme tady takhle krásně svítili celou dobu, a jestli vás zajímalo, co to je, tak já vám to pošlu, můžete se na to podívat a zkuste si odtipnout, co by to tak asi mohlo být. Tak a teď ještě, tady mám jednu poslední ukázku, než konečně Vojta bude moct si pohrát. Tady jsme vám přinesli ukázat, vlastně radioaktivita jako taková způsobuje poškození. O tom jsme mluvili a může teda svým způsobem poškodit i různé materiály, které potom se stávají křehčí a mění se jejich vlastnosti. Jednou z vlastností skla, která se změní, jsou vlastně změny v krystalovém říšce, ono se zabarví. Takže tyhle ty sklenice byly podrobeny různě vysoké dávce, z čehož logicky plyne, že ta nejtmavější jsou to ty samý z IKEA, ta nejtmavější největší dávce, a to takové, že by vás to zabilo, kdybyste to dostali jako celotělovou dávku. A možná jste si všimli na nové scéně Národního divadla takových těch zelených skleněných desek, kterými je to divadlo obložené, tak to původně byly průhledné desky, ale rušil pohled jakoby z divadla ven a do divadla, tak je sundali a uzařovali jako uzařovači, kdy se uzařuje nábytek, aby se zničil červotoč nebo roušky a ty obrazovky se takhle zatmaly. Třeba byl u nás jeden geolog a přinesl minerál, který se jmenuje beryl, a beryl má několik druhů. Já tomu za stolik nerozumím, ale vím, že normální beryl je zelený a když je žlutý, tak se mu říká zlatý beryl a ve zlatnictví má mnohem větší cenu. Takže on zkoušel u nás uzařovači, jestli by třeba z toho zeleného berylu je to jako v historii císařů v Pékaře a podobně. Snažil se zjistit, jestli by se mu přeci jenom netřeba dal ten beryl na žlutý, ale nepovedl se. Takže schválně odešel. No a tady jsme vám chtěli ukázat, jak to nechám na Vojtovi. Tak, tady jsme připravili model, jak se převáží radioaktivní látky ve vaku a jak zjistit, jestli skutečně jsou dobře odstíněny od okolí. Tak, máme tady vzorek, což je smolinec, a jako detektor užijeme tuto krabičku, která se tam teká. Já tam spustím taky. Budeme mít takhle orientace zatím. No a zkusíme to nastavit tak, aby když projede vlak kolem, aby nám začal houkat, tak něco se stane. Zkusím to nastavit. Samozřejmě mohli bychom je legislativně nakázat vlaku, že musí v něj zastavit. Zjistili jsme, že někdo to odstínil špatně.
Tentokrát zkusíme použít stínění. Máme tady olověnou krabičku. Tak tentokrát podstatně zvýšíme váhu vlaku, tak trošku pomalej. Opět za donutíme zastavit. Schválně se nám něco nepronikne. Takhle vlastně funguje přeprava, paliva, když bychom ho posílali na přepracování a podobně. Vidíte, že jsme schopni. Tohle je prototyp naší ukázky, chceme udělat rám, skutečný, abyste viděli, jak to vlastně vypadá, ale napadlo nás to teprve nedávno, takže jsme to zatím simulovali jenom takovým obyčejným dozimetrem, který tady je. Jinak tady máme pro vás ještě další dozimetry, které se používají třeba elektronický dozimetr, klasický filmový je můj dozimetr z práce, případně takovéhle detektory, které se používají taky v prostředí, kde se uzařování velezáří. Tak takové různé detektory využijou pracovníci. Na elektrárně se používají buď elektronické dozimetry nebo pořád ještě tyto filmové dozimetry. Ty mají totiž vevnitř soustavu destiček, které různě odstínují ten film, který je vevnitř. A právě na základě potom vyhodnocení toho filmu je možné říct, jaký typ záření vám přišel na ten dozimetr a kolik ho byl. Takže teď je to na vás, pojďte k nám blíž. Ještě jsem vám chtěla ukázat třeba životní prostředí, když se zjišťuje, jak je radioaktivní, tak je na to takový francouzský systém, kterýmu se říká Algade, kam to je taková soustava filmů, tohle je a filtrů, tohle je rozebrané, jak se vám to nepřesla ukázat. A tady vám pošlu, jak vypadá takový filtr, když se tam prosává naše české životní prostředí. Určitě. Jako odborník jsem četl něco o alternativě plutonium jako thorium, aby se používalo, že je z toho menší odpad. Do jedných elektráren. Určitě. První thoriový reaktor by se měl spustit v Indii. Už byl teda plánovaný před řadou let, pak nebyl spuštěný, protože se Mezinárodní atomové agentuře nezdala bezpečnost. Ale teď se to pomalu schvaluje a myslím si, že slibovali teď ve velmi krátké době, že spustí thoriový reaktor. Ten pracuje na trošku jiném principu, říká se mu nový reaktor a tam vlastně je trošku jiný princip než u nás v tlakovém. Ale Indie jako taková má velké zásoby thoria a proto se tam nakvarcírovali jak Američané, tak Japonci a podporují veškerý výzkum a všechno, protože tam cítí, že tam je ta surovina, která je velmi strategická. Já jsem slyšel, že je z toho méně odpadu, který se musí sledovat po dobu. Ano, je z toho mnohem méně odpadu. Pak je nějaká teorie, jakoby lobby, že přijde se ochuzený zbraňový uran, tak právě, že nechtějí jako takhle. Ale že jinak, že to je jako docela budoucnost, jako kromě toho plazmového reaktoru. Jasně. No, vy jste narazil na pojem ochuzený uran, víte, co to znamená? No, to je vlastně... Jako bio, ale vysvětlí ostatní. Je to uran, který už jakoby vypotřeboval. No je to tak, že tím uranem, kterým topíme, tak v přírodě se uran vyskytuje ve směsi svých izotopů. A my používáme teda k topení v elektrárně 235 uran, ale přitom většina je 238. 235 je 0,07, tak nějak. A my teda potřebujeme, čím více té 235 v tom palivu bude, tím samozřejmě bude ten proces toho štěpení účinnější. Takže my z určité části rudy tu 235 separujeme a přidáváme ji, neboli nabohacujeme druhou část rudy. A ta ruda, která zůstane bez té 235, ta se říká ochuzený uran, protože tam je v podstatě jenom 238. A protože vidíte podle toho atomového čísla 238, že má velkou hustotu a velkou specifickou hmotnost, tak je možné ji samozřejmě jak jinak použít ve vojenství. Takže ten účinek v tom vojenství není tím, že je to radioaktivní, protože ta radioaktivita je nízká, ale tím, že to má velkou setrvačnost, ta střela, a vy vlastně s takovouhle střelou
pomalu takovou, jakou tady máte na zajíci, jste schopni prorazit pancíř od tanku. Takže ty lidé vevnitř nezemřou na radioaktivitu, ale protože... Jasně, ale i exotermickou reakci, jak to vlastně začne hořet před tím pancířem. A dělají se i taky z toho ty pancíře, jo? Taky. Nedělají třeba, třeba na to má prostě velkou kinetiku, to je celý. Jasně, ale i pancíř, třeba v adresu. To by bylo hrozně těžké. Ale myslím si, že myslím, že by bylo určitě z toho dělat jakýkoliv obrnění z pokusního uranu se dá dělat s tím zářičů například. Ale případně ty střely, ale nemyslím si, že by to by se dalo použít určitě. Ale momentálně je to strategický materiál. Všechny tyhle ty větší koncentrace těchto těch prvků, protože 238 ale také může být zdrojem energie. A hlavně teda zdrojem energie ve vojenství. No jasně, ano, což je trošku. Ale jako ve vojenství. Takže všechny tyhle materiály jsou výdané. I když se dá štěpit, tak mám mnohem menší účinnost, což znamená, že jakýkoliv periférní faktor musí být masy. Ono v podstatě v tom palivu část 238 se těmi rychlými neutrony rozštěpí, když vlastně ten základ je 235. Takže proto se tomu říká ochuzený uran, že vlastně v té jedné části rody to chybí. A jak člověk vždycky něco vymyslí, tak především proto to použije proti sobě. Ale ono vlastně s podpisem vlastně Amerika, Rusko, nepoužívání jaderných zbraní nebo teda jejich zmenšení jejich počtu, tak vlastně vzniklo velké množství materiálu, který se dá použít do jaderných elektrárny, takže teď i cena uranu je poměrně nepřijatelná. Je dost nízko, že se ještě pořád zpracovává ten starý uranský komplex. Děkuji. Tak to se půjde. Rozeznělo se si, ne? Prostě direkční hladinu, a protože byl ten otevřený dveří, tak se to někdo učil. No, vidíte, jak zlatý křek, nebyl žrát. Jednak teda si můžete přijít cokoliv zkusit. A jednak jsem vám ukázala tenhle krásný, jednoduchý přístroj, který můžeme zkusit. A jestli si chcete tedy něco dát